Trutnovská noc gladiátorů. Tak se jmenoval už druhý ročník gala večera, který vzbudil u veřejnosti velký ohlas. Strhující sportovní zážitek boxerů, kickboxerů i zápasníků MMA si nenechalo ujít bezmála 800 Trutnovanů. Lístky byly vyprodané týden dopředu. Tvrdé údery, nečekané zvraty i vyražený dech s následným oživováním. Na první pohled je patrné, že gladiátorská noc byla přehlídkou těch nejtvrdších bojových sportů. Klasický box, MMA a K1. Diváci viděli celkem 8 zápasů se 6 KO. Za dechberoucí výkony odměňovali zápasníky výbornou atmosférou. Takováhle atmosféra vás dokáže nabudit a je to skvělý fakt. Já jsem už tady na 4. boxu a pokaždý se mě to tady líbilo. Je to box na úrovni, to prostě má to svoji kulturu, je to prostě úplně někde jiné než ostatní soutěže. Gala večer přilákal do hlediště politiky, starosty, herce i překvapivé množství faninek, které se nebály pořádně fandit. Pozorují to od prezidentů přes opravdu ty největší pohlaváři na celém světě. Myslím si, že box je pro určitou sortu lidí jednoznačně společenská akce. Je to olympijský sport, to hovoří za vše. Několikanásobný mistr světa, který dostal rychtu, to se jen tak nevidí. Mně se líbí ta akce, když dva jsou v sobě a vždycky se to může otočit. Thajský box a kickbox a všechno dohromady, je to hezký se na to dívat, když to mě. Poslední zápas v boxu nad 91 kg byl dokonalým finišem sportovního svátku. Proti plzeňskému mistru KO Václavu Pejsarovi se postavil domácí Luboš Velecký, který po 3 kolech vyhrál na body. Pro UFO byla gladiátorská noc 4. příležitostí, při které se kulturní stánek proměnil v bojovou arénu. Na další ročník by měl dorazit i Mahmud Muradov, který se letos kvůli zranění omluvil. Denisa Gumbírová, Trutnovský videožurnál. UFO má za sebou první velký koncert roku. Návštěvníci měli možnost poslechnout si nejrychlejší cikánskou dechovku na světě. Vystoupila rumunská kapela Fanfare Csokarla, která diváky v koncertní síni roztančila. Žesťové nástroje, nespoutaná energie a pozitivní nálada. S tím dobyli Fanfare Csokarla svět a po úterním koncertě i srdce Trutnovanů. Já jsem si ten koncert fakt užil a publikum v Trutnově bylo úžasný, vřelý a velmi nadšený. Napůl rumunsky, napůl anglicky a přece se domluvili. Energie se z pódia valila po hektolitrech. Na závěr kapela odpojila nástroje od aparatury a hrála přímo v kotli mezi lidmi. Pro nás je velmi důležité vytvořit určitou atmosféru. Když s námi publikum spolupracuje, hrozně nás to nabíjí. Lidé tančili, zpívali a ochotně přispívali kapele do klobouků. Jednoduše se nechali cikánskou dechovkou strhnout. Na stání a všichni tančili, bomba to byla. Já jsem to dal jako vánoční dárek, takže to určitě potěšilo i obdarovanýho. Po dlouhé době jsem vyrazila, tak jsem si to užila. Nádherná muzika, božský. Do Čech vyrazili Fanfare Csokarla v rámci svého evropského turné. Trutnov byl jednou ze 3 jejich tuzemských zastávek. Denisa Gumbírová, Trutnovský videožurnál.